Zdravím všechny fanoušky v nové sezóně. V tomto rozhovoru se dozvíte něco o novinkách v našem klubu. Jednou z novinek, které určitě vás fanoušky zajímaví, jsou realizační týmy, který v podstatě jsme dořešili v červenci, potažmo v srpnu. Velkou novinkou je nový trenér Ačka, pan Jan Studenovský. Jsem rád, že se nám podařilo zajistit Káčku zkušeného trenéra. Pan Studenovský loni vedl divizní Vilémov. Je to zkušený trenér, který si prošel i pražskými soutěžemi a má B licenci. Má trošku složitější pozici, protože odešlo spoustu hráčů z Ačka. Ačko bylo, nebo muži obecně byli doplněni z řad dorostenců. Anglický je mladý trenér s obrovským potenciálem. Jsem rád, že nás oslovil, protože v podstatě on si vyhledal náš klub vzhledem k naší filozofii. On se stává hlavním trenérem u ročníku 2005. Realizační týmy byly doplněny také o spousty nových trenérů. Celkem jich máme asi 55, což je obrovský číslo, ale je to způsobený tím, že nám neustále chodí nové a nové děti. V přípravkách se dostáváme pomalu na počet 35–40 dětí, což je velký číslo. Snažíme se nabídnout neustále sportování všem dětem a je až neskutečný, že se nám daří schánět neustále nové a nové trenéry, když třeba jsou ostatní kluby, který mají problém zajistit 12 trenérů vůbec a my jich máme přes 50, což mě velmi těší. Bývajícím dětem jsme přihlásili i více soutěží. Letos hrajeme 19 oficiálních soutěží v Praze plus jednu neoficiální soutěž takzvané Jihovýchodní ligy. Jejíž projekt pokračuje už druhým rokem, což je soutěž pro starší přípravku zaměřená na o trochu pomalejce učící děti. To znamená 19 soutěží, to patří k jedním, nebo patříme k jedním z nejvíc v Praze, ne-li nejvíc, protože tempo vlastně, který má srovnatelný počet dětí i družstev, tak hraje v žákovských kategoriích v lize. To znamená, náš klub vlastně má nejvíce soutěží v celé Praze. Jsem rád, že jsem během toho úvodního měsíce mohl shlédnout aspoň nějakou část zápasu nebo celý zápas téměř každé kategorie. Kromě mladšího dorostu, tam jsem se zatím nedostal, ale od nejmenších ročníku 2010, kteří se zúčastnili turnaje Neberte nám naši hru, ten turnaj je vedený dle naší filozofie, dle našich pravidel, to znamená 3-3 na 4 branky, po 2 devítky, který vedu až po nejstarší kategorii mužů, jsem viděl v podstatě část každého manšaftu. Kluci si vedou snaživě, někdy ten rozjezd byl trošku těžší, hlavně u chlapů, protože tam ten přerod, ta změna toho týmu byla veliká. Starší dorost má taky celkem těžkou situaci, protože hraje v podstatě o rok až o 2 až o 3 roky mladšími, ale když jsem viděl ten jejich výkon, tak je to jenom otázka času, kdy přijdou výsledky. Je to v podstatě jenom o prosazování se v gólových šancích. Jsem rád, že starší žákům se podařilo vykopat přebor, takže v podstatě všechny naše kategorie hrají nejvyšší pražskou soutěž. Přípravečky zůstaly ve skupině Elit. Plus samozřejmě přihlašujeme soutěže další tak, aby měly vytížení v podstatě všechny děti. Velkou novinkou nebo změnou pro náš klub je to, že se vlastně do našeho týmu zapojil Honza Špinka, který si vzal na starost web. To znamená, tuhle věc už já dávám stranou a nechávám to všechno na něm. Je to v podstatě takový moje malý dítě, protože 8 let jsem se o to staral, ale s radostí mu to už přenechám, protože té práce okolo toho webu bylo opravdu hodně a on si to vzal hodně za svý. Děkuju i vám, našim fanouškům, za to, že ten web hodně sledujete, protože ta sledovanost vzrostla obrovsky na asi 2300 uživatelů týdně, což je neskutečné číslo. Myslím si, že to je i velký povzbuzení pro Honzu. Zároveň se podařilo, a to je velká práce a dík Matějovi Souchovi, který založil YouTubeový kanál, takže věřím tomu, že budeme natáčet více a více videí a budeme je dávat právě na tady ten náš kanál. Už tam jsou nahraný nějaký videa z minulosti
jako například brankářský tréninky, ročník 2006, když byl v Německu, videa z letních kempů, který jsme letos druhým rokem pro přípravečky dělali a moc se to povedlo. Takže všechny tyhle věci můžete najít na tom YouTubeovém kanále a samozřejmě budeme rádi, když i vy fanoušci se do toho zapojíte a když něco natočíte nebo nafotíte, tak mě a Honzovi Špeňkovi to pošlete a my to s radostí dáme na web. Jednou z novinek, nebo jednou z mnoha novinek, která je na našem webu, ty novinky věřím, že potom Honza Špinka uvede v článku na webu, je moje okénko, kde se vyjadřuju na svých webových stránkách k situaci a dění na Praze 11, protože místní samospráva po volbách začala opět vytvářet určitý tlak, ať už je to na osobu Michala Horníka, jakožto bývalýho předsedu sportovní komise, nebo i na náš klub, kdy jsme vláčeni nepravdivými informacemi v klíči nebo na zastupitelstvu, tak v tom svém okénku se snažím uvádět některé věci na pravou míru a snažím se to podkládat objektivními tvrzeními či nějakými důkazy. Smysl toho okénka je v podstatě v tom, aby měli lidé, kteří o tom mají zájem, si dát informace dohromady nejen z jedné strany, ale z více stran a udělat si na to adekvátní obrázek. Ta činnost na hájích je čím dál tím obsáhlejší a obsáhlejší, proto jsem rád, že Honza se zapojil do našeho týmu s velkým zájmem a já jsem mu mohl předat ten web, protože ať už je to okolo členství, obrovský jakoby věci, papírování, ale to hodně řeší Michal Srenčou, který odvádí neskutečnou práci, Filip, který v podstatě celý 2-3 měsíce o prázdninách řešil, ať už to bylo složení Ačka, se řešili nějaký přestupy, dotahoval přestupy mládeže, tak té práce okolo je opravdu hodně, v podstatě neustálý nabírání nových trenérů, reagování na tu situaci, kdy nějaký trenér nemůže, zajišťování těch náhrad, přesouvání zápasů, školení trenérů a tak dál. Ta činnost je opravdu obsáhlá, tak do toho samozřejmě je potřeba hájit nebo respektive neustále upozorňovat právě na věci okolo místní samosprávy na Praze 11. Jsme si hlavně v komisi odbyli velký kus práce, kdy v podstatě nastaly dvě velké změny. Jednou byla hra 7+1 v mladších žácích v lize a tou největší a pro mě náročný úkol, protože jsem i v tomhle úzce spolupracoval s legislativcema, bylo upravování a dolaďování přestupního řádu v rámci nějakých těch povolených mantinelů, aby to bylo co nejvíce ku prospěchu českého fotbalu. Takže té práce bylo opravdu hodně a teď třeba co mě nejblíž čeká, jsou nějaký projekty i pro FAČR, celorepublikový, respektive ve spolupráci s Tuskorem, takže na to se velmi těším a té práce je tady neustále hodně a hodně, ale když se podívám celkově na ten trenérský tým, který tady máme, respektive nejenom trenérský tým, ale všechny lidi, kteří se tady o ten chod klubu starají, tak mě to strašně nabíjí energii a motivuje mě to k dalšímu posunu v našem klubu. Přeji všem hráčům, fanouškům, trenérům, vedoucím, všem motající sem nejenom okolo našeho klubu, ale okolo sportování dětí obecně, aby si nadcházející sezónu užili, aby si prožívali tu radost z té hry jako takový a co nejvíc pozitivních okamžiků.